Ayo, ayo. Thank you.
Dobrá, jestli se někdo hodí mín na vedoucího, tak verka. Ale ty jste už šestý kaliků. Tak se začne mávat a teď jsem tam nějaký svět. Takovou změnu rychlosti a výšky nedělám ani sám na těch formaci. No ale to máš Spartistanu, ne? Už. Vy mě taky poli prde. Mám Irvano, že? No tak. Jsem jediné, nebo všichni to říkají? No? Blbšího vedoucího jak Berku jsem neviděl. Proč? Říkají to všichni, nebo jenom já? Já nevím. Já jsem měl co dělat, abych se tam udržel. Kurva, on... Všichni už jsme byli sezazeni za ním a on začal dělat wingovry, jo. A tam to šlo richtig, rozumíš, přes tu skálu. Já jsem nic neviděl. Ty vole, prvního vedoucího jsem ještě neviděl. A co? Já jsem nic neviděl, jsem viděl ty akra. Ty musíš uvědomit, že jsme za tebou nalepeni. No to já jsem neviděl. Ten mě na uchu, já nemám kam jít, vole. A s čím? No a ty tam začneš dělat. Ty tam začneš dělat. A ty tam začneš dělat. Ale vedla teba nalavo a ještě od něho nalavo, ty tam nalavo. Já jsem říkal, že jim rávě rozhledem na tom. 50-100 metrů. Proč je přelet? Tak první ohlasy jsou kladné. Díky, díky, díky. A náká byla v tu chvíli outsider. Policajti přijdu za chvíli. Schovat, policajti přijdu za a já jsem takhle na tebe dělal jako, že nevím, co dál, jo, viděl jsem. Já jsem takhle na tebe dělal jako, že nevím, jestli je to ono. Já jsem se toho zkládil.